řeší tady ta studie vůbec nějak opatok na nejhorší metro stanic metro Praze? Horší neexistuje. Mohli bychom se potom to hájit ještě a vorosti lech, ale to je. Ale tady je opravdu nejhorší. Tady je přece prostor. Dá se ta stanice přece, aby tam byly východy na obě strany. A všechno ta stanice je tragédie. Tak, za mého starostování za mnou přišli lidi z metrostavu a z dopravního podniku s tím, že potřebují udělat generální rekonstrukci hydroizolací celé stanice. Ale tam, co stojí vlaky, to znamená v tomto úseku. Zatejkání tam. Prostě po 30 nebo 35 letech fungování je to špatný. Takže to chtějí odevřít. Dopravu chtěli vést podél školy Mikulova, to znamená, teď se orientuju, tady to je takhle Central Parkem sem. Já jsem jim jako starosta řekl, že jestli povedou dopravu, tak ji povedou buď tady takhle, anebo si to prodlavou tady takhle, aby nejezdili kolem školy. Předpokládalo se to a při té příležitosti, teď se vracím k vám, jsem říkal, tak udělejte tady druhý východ, protože je plno lidí, kteří jedou sem, ale jedou tady takhle autobusem. A tady by mohli dojít pěšky. Protože tady je velký nákladní výtah. Tady je nákladní výtah, který je tak 4x6 metrů. Takže prostor tam je. Ale mě to nejmali, že ne? Tak proč celý ten nákladní přesunou o 50 metrů? Není chuť. Tak jediné, co se mi podařilo, je, že jsem jakožto starosta vydupal rekonstrukci hajzlu na té stanice, jestli jste si všimli, a podařilo se mi tu hajzlbábu, která tam byla, s těma svýma kámošema a maringotkama, tak jsem tam ten vystěhoval. To bylo, co metro bylo ochotné. Velký problém jsou nájemci kolem té stanice metra, protože to byla právě za pana Dvořáka, promiňte, že ukazuju na vás, to bylo právě uzavírané v době končícího pana Dvořáka a jsou tam nájemní smlouvy do roku 40 a 45. Těch jednotlivých nájemců v těch prostorách dopravního podniku, protože ten dopravní podnik tam má vlastně celý ty prostory. A další věc, která stojí za tu zmínku, je Opatovský most, že jo? Protože vlastně tady, kde jezdíme nahoře, tak jezdíme po mostní konstrukci, a její pohyblivé části, jako na každém mostě, mají upotřebení 80 až 86%. A je to krásně vidět, když zajdete tam, jak je zásobovací vjezd k panu Řehákovi, samostuly, a kouknete se jako šikmo nahoru, tak tam je toho částečně vidět. Když máte takový drobný dalekohled, který je na blízko, tak tam vidíte, co ta potvora koroze tam předvádí. Nikdo to neudržuje. Nikdo to neudržuje. Tam budou být tak pro invalidy, jakoby z tý části v rámci Central Parku. Ale říkali nám ty zpracovatelé ty studie, jakoby, že plnohodnotný východ není možný, ale že budou nějak prověřovat jakoby s kapacitním těch výtahů. V rámci rekonstrukce tu stanice, o které jsem mluvil, by mělo dojít k tomu, že by mělo být zúžené schodiště, a měl by tam být obdobný výtah, jako je na Chodově, jako je na Rostylech a jako je na Háji. A když to neudělají na obě strany, teďka když tam přijde, tak se lidi ještě špička umlátějí ty cedou na hrudou. Chodov je naprosto skvělou ukázkou toho, co je to za masakr kolem 8 hodiny. Když se to valí do toho do parku, že jo? Tam do toho skleněného pekla ty pracovnice. Ale to ta studie neřeší vůbec tyhle dopravní aspekty. Studie vůbec tohle to neřeší, ta řeší jenom to, co se to tam vejde. Bez ohledu na další a další aspekty. Bez ohledu, pardon, ještě na dopravní řešení, protože ty lidi zaplňují všechny uličky ve starém Chodově. Doprava v klidu a doprava v klidu je neřešená tou studií. Další, co mě ale připomněl, co bych vám řekl, to dokázali Rostyláci. My Chodováci se vodních učíme, jako spolek rostelský, mají výrok nejvyššího správního soudu, a teď mi dovolte jeho nepřesnou citaci,
a nejvyšší správní soud má stavební senát, který se zabývá stavebním zákonem a stavbama. A ten hovořil něco v tom smyslu. Je-li území zatíženo škodlivinami, jejichž hodnoty se blíží k limitám nebo je překračují, nelze umístit ani jednotlivé stavby, natož celý komplex. Který by ten stav ještě dále zhoršil. Takže nepřipouští se ani mírné zhoršování. Je to velmi dlouhý rozsudek, mám pocit, že někde visí na webu.